Podílel se na největších úspěších československého volejbalu. V roli asistenta trenéra byl u bronzu z olympiády 1968, stříbra z mistrovství Evropy 1967 a zlata ze světového šampionátu 1966. Se nepočítalo, že hala bude plná. Poněvadž jsme vyhráli, tak hala byla stále plná a dokonce si vzpomínám, že jsme 300 tisíc vydělali. Medaile s sebou nesly zajímavé nabídky. Jeho slibně se rozvíjející kariéra však vzala brzy za své. Po olympiádě jsem šel trénovat do Uruguaje. V Uruguaji jsem teda uspěl. Dostal jsem další nabídku do Kolumbie a jenomže bohužel náš komunistický režim řekl, nikam nepojedeš. Než dělat věci polovičatě, raději se trénování vzdal. Osud ho zavál na fakultu tělesné výchovy a sportu, kde se vypracoval na post vedoucího katedry a uznávaného publicistu. Ani po 90. neztratil zájem o dění v milovaném sportu a životní optimismus. Cvičím, dokonce jsem ještě před 2 lety na chatě volejbal hrál. Dámy a pánové, je nám ctí, že se role patrona zápasu s Brnem ujal pan Oldřich Kaplan. We'll be right back.